Víš, co udělal pip? Ale fakt se nehráme. Jo. Ne. Vašek. Čistý míč. Vašek, minuta 49, jo? Tak dělej. Počkej, nečist. Počkej se. Dobrý. Počkej. Květ? No tak normálně jako. Já vždycky mám to jestli zadání tím, že máte právo sice nepohledání přece. Takže ještě věří, než ta sice, že mě vás milostný soud nemůže přece zavrhnout. Já nejsem mladíčkem dělal a věřte, nebyl byste znát, že to milostíka vyšel. Vítězství na Jeremia je třeba jednou za týden, váš nářad mě, aby vám to pomohla říci a v duchu vašich pář a hlad, než znovu navštívíte nás. Den nocí, aby mohla vstříci, tak vykrytěte si sami dát, že navštívníte se, víme. A my, nás jenom nejde dát, třeba že ze se vám víme. I čekáte, přijdi souzení, buď lásky na jeho dej, či tě svět sněmem přetrhej. A činem někde zasloužený i končí. Hrubnomíčí psaný. Já se ven strašně umírám, však vím, že vaše čest mě chrání a směřuji se vám. Ještě ty. Jo, podle.